Tohle je Mravenec Z, film z roku 1998, který si možná většina z vás ani nepamatuje, ale je hodně divnej a solidně brutální. Věřte mi. Je to už dlouho, ale brouci jednu dobu byli ve filmech velmi populární a tady jde o mravence v tomhle mravenčím mraveništi, kde náš hlavní mravenec mluví o tom, jak vlastně nesnáší život v mraveništi. A teď je taky fajn moment si promluvit o tom, jak starý filmy, se kterýma jsem vyrůstal, vypadají vlastně brutálně krst. Podívejte na jeho mravenčí ksicht. Na druhou stranu, reální mravenci nevypadají o moc víc přátelsky, takže to asi odpovídá. Ale nemůžete se divit, tohle byly doslova počátky 3D animovaných filmů. Z, jak budeme tomuhle borci říkat, si prostě stěžuje na to, jak ho nebaví práce, jak nechce být jenom dělník a chce pro sebe něco lepšího. Ale problém je, že jako součást mraveniště je mu řečeno, že jeho život prostě nemá žádný special smysl a má jenom prostě sloužit mraveništi. Fajn začátek. Ale hej, na jeden z prvních 3D animovaných filmů to kolem nevypadá tak špatně, dokud nekoukáte moc zblízka. No, v mraveništi se tak mraveničí a nebudeme řešit, jak to reálně s mravencema funguje. Mravenci ale teď musí vytvořit kouly, aby rozbili pár šutráků, ale Zed je slabý a dělá se mu špatně a tak kouly pustí a málem zabije všechny další dělníky. Cool. Ale kdo to tady vážně vede, jsou vojáci. A těm se nelíbí, že jsou dělníci tak slabí a taky se termiti připravují k boji. A tak se mravenčí vojáci rozhodnou zaútočit jako první. Nejdřív ale potřebují schválení od královny, která ale nevěří, že by na ně termiti chtěli útočit a chce nejdřív poslat vyslance, aby se vyjednávalo. Tohle začíná být trochu složitý na animák o mravencích. Pan generál mravenec ale paní královnu jednoduše zmanipuluje a útok je odsouhlasen, ale ještě je tu slečna princezna, Bala, která je velmi pohledná. A slečna princezna je zasnoubená s panem generálem, to je takový zajímavý, ale taky, pozor, ji už nebaví být princezna. To je v pohádkách docela častý, co? Na druhou stranu být reálná princezna nebývalo úplně skvělý a být mravenčí princezna asi taky nebude úplná výhra. Princeznu prostě štve, že i když je vysoce postavená, tak dělníci se například od ní aspoň někdy baví. A taky tu máme scénu z baru, kde si zase naopak Zed stěžuje na svoji práci a jeho kámoš voják si stěžuje na svoji práci. Mohli bychom se dostat někam dál, kde už si nikdo nebude stěžovat, ale další voják zmíní místo zaslíbené pro všechny mravence. Hmyzutopii, jak originální název. Zed se ale dozví, že stačí následovat monolit, přejít přes jezero a tam se dostane do červeno-bílé země, kde je hmyzutopie. Kámo, normálně se nemůžu dočkat, až se dostanu do lidutopie. Ale hele, tady je princezna, která se jde do baru trochu pobavit a požádá Zed o tanec. A Zed je tak speciální, že oproti ostatním začne tancovat do vlastního rytmu. A pak dojde k krvačce, protože no, si dělal vlastní pravidla a to se moc nelíbilo vojákům. A Zed taky dojde, že paní, se kterou tančil, byla princezna a pak ho někdo vypne. Cool. Zed má teď v hlavě novou myšlenku, že by se princezna možná mohla vrátit, ale nevypadá to, že by se někdy hodlala vrátit. Na druhou stranu se chystá královská přehlídka, kde se vojáci dostanou dost blízko k princezně, takže stačí, aby se Zed přestrojil za vojáka a je to easy peasy. A tak se zeptá svýho namakanýho vojákovýho kámoši, jestli by se s ním neprohodil. Přeci jenom oba štve jejich práce, tak proč si to prostě neprohodit? To asi ale nebude tak lehký, ne? Ale na druhou stranu by se pan kámoš Snovač mohl dostat k dělnicím a tomu už trochu otevře uši. Jako skvělý. Takže jak by se to dalo zařídit? Překvapivě úplně jednoduše. Prostě mu dá kopí a helmu a jde. Cool, nic víc není potřeba, nikdo si ho nesplete, všichni se na něj podívají, jsou jako perfektní voják, vyloženě si ho pamatuju z našeho cvičení. Zed je celý nadšený z toho, že může vidět princeznu, ale z čeho už tak úplně nadšený nebude, je fakt, že pan generál je posílá do války proti termitům. Jakože hned. Ale výhoda je, že si Zed našel mezi vojáky kámoše, který na něj dá pozor. Úplně v pohodě. A tak jdou do boje. Jako hned teď. Vyložení, žádný zdržování, Zed je dotlačený ostatníma mravencema k termitům, ale nikdo tam není. Je to past a termiti útočí. Wow, ok, to je docela noční muhra. Kámo, co si budem, tohle je docela brutál. Termiti je prostě zmasakrujou, střílej kyselinu, všude je jen boj a křik. Hodně to popravdě připomíná Starship Troopers, nebo The Helldivers 2, co já vím. Zed se pak ale propadá pod zem do díry a padá na ní mrtvola termita, takže nemůže vylíst ven. Jak je na tom zatím kámoš Snovač? Ten, on jaksi, řekněme, že velmi zapůsobil na Zetovu kamarádku. Jako až moc.
Tohle je popravdě nepříjemný. A domluví si spolu rande. Je z něj fakt celá hotová, on je fakt celý hotový z ní. Ok, pojďme dál. Zpátky k něčemu příjemnějšímu. Na bojišti se dobojovalo a všichni jsou mrtví. Já vím, že to řeknu znova, ale tohle je solidně brutál. Borec ochranář Bradáč přišel o tělo. Jeho hlava pořád mluví, ale tělo je někde jinde. Zed zvedne jeho hlavu a řekne mu, že všechno bude v pohodě před tím, než Bradáč umírá. Wow, tenkrát se s tím fakt neštvali, co? Hodně štěstí, děcka, užijte si film. Ale Zed přežil, vrátil se a je teď oslavován jako hrdina, což těší celou kolonii i královnu, ale moc to netěší pana generála. Především je ale skvělý, jak moc to těší Zeta, který viděl naprostý masakr, ale stačilo mu trochu tleskání a najednou je všechno dobrý. Tak jo, v pohodě. A teď je představen královně. A pak se to trochu pokazí, když se provalí, že se zná s princeznou. Nejenže neměla co dělat v baru, ale tancovala s dělníkem a dělník tancoval s generálovou snoubenkou a taky je dělník a ne voják. To je v celku solidně blbá situace. A tak se to trochu semele a princezna i Zed padají odpadní trubkou ven z mraveniště. Vojáci jdou zachránit princeznu, ale pak se objeví Lupa. Wow, to neukážou, že ne? Lupa se prostě zaměří na mravenčí vojáky. A prostě je sežehne. Ok, vteřinku, jsme si jistí, že tenhle film není normálně pro dospělý, protože tohle je fakt docela brutální. Ve většině animáku by ti tohle neukázali, třeba by to naznačili jako o, blíží se Lupa a pak utečou, protože se bojí, ne, tady je prostě sejmou, dezintegrujou, normálně se rozpadnou do jednotlivých částeček jejich vlastního bytí. A víte, co je taky solidní brutál mimochodem? Kolik z vás kouká na chvilky a neodebírá? No ale když dáte odběr a zapnete na zvonečku všechny upozornění, tak vám další chvilka neuteče. A to za to docela stojí, ne? A tak jsou teď Zed a princezna o samotě, ale slečně princezně to tak trochu nevyhovuje, protože jí na Zedovi fakt vážně nezáleželo. Chtěla si prostě zkusit něco novýho a nečekala, že ho ještě někdy uvidí. A Zed pak jenom řekne, že chtěl, aby byla součástí jeho nejerotičtějších představ. A jsem si solidně jistý, že tohle nemělo být mířený na mladší publikum. Takhle to tam prostě řekne. A pak si Zed všimne monolitu a jde k hmyzutopii. OK. A tak jde princezna domů sama, než vleze na kudlanku, znova solidní noční můra a utíká zpátky za Zetem. A tak jdou k hmyzutopii spolu. Jej. Zpátky v mraveništi to taky nejde úplně skvěle a generál slibuje královně, že dostane princeznu zpátky za každou cenu. Plus taky se v mraveništi chystá menší vzpoura, kdy se dělníci dozvídají, že Zed byl jedním z nich a že mravenci mají možnost si vybrat a nemusí jen poslouchat. Jo, to je fakt složitý prostě na film pro mladší publiku. Fakt, že jo. Zed a princezna zatím pokračují k monolitu. Tam najdou vodu a z monolitu, který je jenom fontánka, kápne voda a Zed je teď pohlcen kapkou. Dává smysl, ale princezna Bala ho zachrání. Jak hezké, ignorujte to, že se chvíli topil. Jak dlouho mravenci vydrží pod vodou, docela dlouho, ne? Bale ale taky dochází, že se možná nechce vrátit do mraveniště a tak oba plují na listu přes jezero. Zpátky do mraveniště, kde dělníci odmítají pracovat. Pan generál jim řekne, že Zed není hrdina a všichni dělníci jsou zase připraveni pracovat. To bylo dost jednoduché přesvědčení. Borec prostě je jako, hej, Zed tu není, ale vy tady jste, on není hrdina, vy jste ty hrdinové. A všichni jsou jako, no ok, tak asi jo, tak jdem pracovat, tak jo. Zpátky k Zed a princezně, kteří objevili hmyzutopii, což je prostě jenom piknik. Ale nemůžou se dostat k sendvičům, protože jsou zabalený ve folii. Na druhou stranu to vypadá trochu líp, když se objeví vosí pár a slečna vosa se jim rozhodne pomoct. Ok, fajn. Možná tenhle film není jenom samá brutalita, ale jsou tady i hezký momenty, kdy... Ok, tak ne. Prostě přiletí plácačka a slečna hodná vosa je mrtvá. Konec. Ende. A teď jede zašlápnout bota. Tady fakt není chvilka bez smrti a utrpení. Princezna je přilepená na žvíkačce a člověk teď odchází, ale Zed je připraven princeznu zachránit a tak se chytí tkaničky. Zahraní nejvíc akční hudby, přeskočí na druhou tkaničku a tím je vyšvihnut přímo na žvíkačku. Nějak neřešte. A pak... tady se děje fakt hodně věcí. A pak člověk vezme minci a žvíkačku seškrábne a odhodí i se Zetem a princeznou ke koši. Takže dobrý. A další brutalita, ej, kde vojáci mlátí a vyslýchají snovače. Já si fakt nejsem jistý, co sakra sleduju, je tohle animák pro děti nebo válečný drama? Snovač nechce mluvit, ale pak přivedou dámu, která se mu líbí a začnou jí mučit, aby promluvil. A tak snovač prozradí, že Zed šel do hmyzutopie. A tak generál posílá vojáky, aby je našli, to je skvělý tohleto. Ale tady je ta pravá hmyzutopie. U popelnic, kde je tolik odpadků, co může mravenec sníst.
Je to tam krásný, ale problémy jsou na obzoru. Jak pro Zeta, tak pro mraveniště, protože dělníci nevědí, kam vlastně kopou. Směrem k jezeru. Zet a princezna zatím chillujou u ohně a hezky se zbližují, protože Zet je tak jiný než ostatní a tak si jdou dát pusu. Ale pak je přeruší Moucha a řekne Zetovi, že má jít přiložit. Ale pak přiletí pan generálův přisluhovač a jde princeznu odvést zpátky. Princezna řekne, že Zet je mrtvej a nemusí ho vůbec hledat, prostě mi věř, trust me bro, a tak je odnesena pryč. Zet se rozhodne, že jí musí jít zachránit a pan včelák mu k tomu pomůže. Přeci jenom to je to, co by jeho zesnulá žena chtěla. Princezna je teď zpátky v mraveništi a dozvídá se, jaký je vlastně generálův plán. Chce vyplavit mraveniště a založit novou kolonii, silnější než kdy předtím, a to vyplavení zařídí sami dělníci. Možná to Zed ale dokáže zastavit. Vosák ho odnese až k mraveništi a Zed jde hrdině dovnitř, kde ho zastaví tu na vojáku, ale zatím prostě řekne, že jde na slavnostní otevření tunelu a tak ho nechají jít. A nakonec dojde až k princezně. A tam si dají pusu, jak romantické. Takže jak zastavit to otevření tunelu? No, v celku blbě, protože tunel je zabarikádován a dělníci pořád kopou. Princezna jde varovat matku a Zed jde zastavit kopání. Tunel je ale proražen a voda začne téct dovnitř. No, to je celku blbý. Hodně mravenců nejspíš umřelo a většina je zaseknutá na ostrově uprostřed, ale Zed má nápad. Musí spolu udělat žebřík, jako tenkrát, pamatuješ na začátku, a dostat se výš. A tak se mravenci spojí a začnou stavět. Zed potom vyleze nahoru a začne kopat a tak na poslední chvíli se vykopou ven. Pan generál je chce srazit zpátky dolů, ale řezáč, ten generálův přisluhovač, už nechce poslouchat a tak ho zastaví. Generál zaútočí, ale Zed odstrčí řezáče stranou a tak padá s generálem dolů. Tolik akce, oh můj bože. Generál umírá při pádu na kořen, okay, wow. Ale Zed padá do vody a je zachráněn. A tak kolonie přežívá a roste pod vedením Zeta a princezny. Okidugi, to byla věc. Tolik smrti jsem v animáku už dlouho neviděl, takže a pokud chcete něco míň drsnýho, koukněte se třeba na tuhle chvilku, tam možná bude trošku míň brutality, míň zabíjení. Dobrý pro všechny, koukněte se na ní. Šup, šup.